Čus, všechny, jsme všichni z dalšího Alien Isolationu v Minecraftu a lidi dneska, koukněte se tamhle krásně za mě na tu krásnou uličku, jo? Nechci říkat, ale moc se mi tam teda jako vážně nechce, co si budem, na 100% už to úplně vidím, že jakmile já vlezu tady do té uličky, tak přímo přede mnou se tam v dálce něco proběhne nebo něco takového, nebo prostě já nevím, začne za mnou něco běžet, už to prostě vidím, jak to blbě dopadne. Tak či tak, my jsme se minule dostali tady na tu vesmírnou loď. Pokud jste neviděli minulý díl z Alien Isolationu v Minecraftu, tak se určitě koukněte. Vyšel minulý pátek, takže koukněte se na to. No a dneska prostě budeme pokračovat dál, tam kde jsme přesně skončili minule. Já jsem fakt zvědavý, jak tohoto dneska dopadne. Doufám, že už konečně dneska uvidíme Aliena. Minule to bylo furt dneska takový jako, jak to říct, že jsme se jako potulovali a vlastně jsme hledali, co a jak vlastně se tady stalo. No a dneska konečně ho tady snad doufám najdeme, nebo teda spíš takhle to řeknu. Já bych ho nejradši nenašel, protože nikdy nevíš, protože to prostě nedopadne dobře, já už to vidím, že prostě hned tady budu prostě muset utíkat od něj a ještě možná i 10krát chcípnem. Tak či takhle, pokud se vám bude velký líbí, hoďte určitě like, jak to znáte, a prostě tyjo, naházíš tam ty like, ať vidím, že prostě se vám tato série, miniserie líbí, protože to prostě vypadá fakt dobře. Jdeme se to vrnout, jdeme tady teda do té uličky a tady můžeme teda samozřejmě otevřít česku, můžeme si vzít nějaký bonding agent, abychom teda samozřejmě měli zase nějaký ty, oh, to mi dalo teda, damage. To jsem fakt jako chtěl, ale tak jako já jsem jinak jako projít nemohl. Dalo mi to nějakou věc, kterou potom můžeme využít samozřejmě na nějaký to kraftění, takže uvidíme. A tady můžeme toto smáčknout. Sevastopol, oh nice, takže teda otevřely se nám dveře a máme tady teda krásně to osvětlení, díky bohu za to. A vidíme, že tady to teda byla asi nejspíš nějaká jako, jak to říct, jako no, prostě začátek jako tý základny nebo začátek tý lodi, kde asi nejspíš jako lidi asi nejvíc byli. Takže jo, já jako přemýšlím, tady takhle já se tam na tu druhou stranu asi nejspíš nedostanu, že to budu muset nějak odstranit tady tyhle ty trosky. Takže já budu muset jít asi nejspíš jenom tady tudy, tím směrem, to je asi jediná možnost, si myslím. A co máme tady, to můžu restore power, aha, takže já musím stále teda lidi nahodit teda elektřinu, to bude ještě vtipný. Teďko jsem si dal ještě víc trošku zvuky, protože jsem si myslel, že by to tak trošičku přijde, že to tady je taky hrozně potichu. Takže doufám, že už to teda uslyším daleko lépe. Když má teďko tady začalo něco houkat a já jsem si myslel, že to je ve hře, ale to bylo venku, bože. No, tak či tak nechci nic říkat, ale já teda nemůžu najít zatím teda žádnou cestu, jo, tudy mám jít, jasně. Já si doma vzpomínám, že tohle to vlastně taky bylo ve hře. Úplně ta jednou jsem se to jako vzpomněl. OK, restore power, my jsme se dostali teda za tyhle ty trosky, takže to je dobře. Díky bohu za to, že se nám to teda podařilo. Teď máme teda další krve. A tady mám teda generátor. Dobře, zapli jsme generátor. A co se teď sakra stane? Ty zvuky byly fakt divný, děsivý. Počkej, continue through vent into the ground. OK, máme teda pokračovat nějakou ventilační šachtou. Což je asi nejspíš teda tady tudy. A co je, tohoto nic evidentně není, já jsem si myslel, že to je, co je, dobře. Tady si teda můžeme uložit, díky bohu za to. A tady máme teda nějaký věci, jasně, to jenom si musíme pročíst, ale vlastně nemusíme. Tady mám teda nějaký věci, tape. Terminal Riot, dobře, to si když tak potom asi můžeme někde jako někam hodit, abychom se na to když tak podívali, nebo nevím, jo, jestli to dáme když tak do music disku a ono by nám to něco jakoby začalo přehrávat, asi co se tady reálně stalo. Na což já teďkom teda nemám čas, protože já nechci, že jo, počkej, press down to crouch. Počkej, já už se teďko nepamatuju, jak se to přesně tady teda dělalo. No tohle bude ještě vtipný, protože jak tady mám prostě se dostat tady pod tohleto, protože já třeba teďko vůbec nevím, jak to mám sakra udělat. Jo, my jsme měli na začátku jaký menší tutoriál, jak se to má sakra jako dělat, ale kámo, třeba teď vůbec nevím. Jo, víš, já se je furt jdu nahoru, jako nevím, co mám jako rádi teď dělat. Nechci říkat, ale tohle je teda dost teda divný, že jak to vůbec nefunguje. Teda vůbec rádi třeba nevím, teďko, co mám jako prostě dělat, jako jak mám pokračovat dál, protože se dál jako dostat nemůžu. To mně přijde prostě trošičku zvláštní tohleto. Takže teď prostě reálně nevím, jak se máme jako dostat dál. Maximálně napadá to, že já si prostě asi hodím normální game mode spectator a prostě nějak to prolezu. Dobrý, tak já jsem teda hodil normálně creative, tady jsem oddělal dva bloky a vlastně konečně jsem mohl teda spadnout jakoby takhle do té šachty, takže díky bohu za to, že to už ještě funguje a můžeme teda pokračovat prostě dál. Nicméně nechci nic říkat, ale v té ventilačce, jak tím procházíme, tak tady jsou tak divný zvuky, to je šílený. Jakože docela se jako bojím, že co tady na mě za chviličku vyskočí, jako obávám se toho, že to fakt jako za chviličku přijde. Tak či tak, já teďko nevím reálně kam kudy, jako mám teďko jít, asi nejspíš tady tudy přes tohleto. A
tady jsem ještě koukal, že byla nějaká čestka, takže ji můžeme otevřít, mám tady další nějakou věc, kterou potom můžeme využít na nějaký kraftění. To se podle mě určitě bude hodit. Takže OK, pojďme teda dál. Kam jsme se vlastně dostali? Do další části tohohle Sevastopolu. Aha, jasně, možná asi vím, kde přesně momentálně jsme, ale jenom možná. Vidíte, že tady něco můžeme jako ovládat. Všude tady je teda krev. Jasně. Tady teďko to můžu i otevřít. Ano, tady už teda je ta energie daná v pohodě. Zase nějaký charge pack jsem získal. Tady mám teda generátor, který jsem zase znova zapl. Kámo, co se tady všechno otvírá? To jsou zvuky za styl. Revolver, bullet? Počkej, já jsem získal náboje? Proč jsem najednou získal náboje a nemám žádnou zbraň? Další náboje? Compound. Kámo, proč mám najednou náboje a nemám prostě žádnou zbraň? Nic. Tohle mi přijde nejvíc jako scary, protože jako... Kámo, co se tady děje? Víte, proč je to víc scary? Protože vy nemáte tu zbraň sice, ale prostě máte náboje, takže prostě někde tady musí být zbraň, kterou prostě musíte získat, ale teď je to prostě jenom boj o čas, než vy tu zbraň prostě najdete, anebo si ten netvor najde vás. Tohle bude ještě docela vtipný, ty kráso, takže já to do tady rychlosti prohledat. Prosím, a tady teda najdem nějakou teda čestku, ve který najdu prostě nějakou zbraň, nějaký ten revolver, protože jestli to nenajdem, tak jsme úplně totálně v řiti. Kámo, co to bylo? Co to bylo za zvuky? Kámo, já jsi odsud pryč teďko. Teďko for real. Tohle už vtipný není. Tohle teda nevím, jak mám otevřít. Možná tady bude nějaký čudlík. Co to je? Tady potřebuji plasma torch? OK. Ou, ten týpek, jak je tam rozmordovaný. No tak to je docela dost teda scary jako. No tak to se mi nelíbí. Dobře, takže potřebujeme teda plazmový řezák. A tady potřebuji gas torch, takže nějaký jiný zase řezák. Potřebujeme další prostě nějaký řezák, kterýma se prostě dostaneme do dalších částí té lodi. No. No, potěž pán Bůh teda, okej, no, tak dobře, náboje teda sice mám, ale teda nic víc, jo, takže jinam se prostě nedostanu. Hm, jo, to chceš vědět, že prostě máš náboje, ale nemáš nic jiného. Teď jsem se teda teďko jaký dostat nemůžu, protože je zavřený, že jo. A bože, okej, takhle, jdem teda nahoru, tady tady můžu jít, kam jste za zvuky, jak kdyby se otřásala celá loď, a ono to tak ve finále na 100% bude, že se otřásá, a to je scary jak svin. Okej, checkpoint, díky, another break in. Dobře, číst to nebudem, protože to není povinný, protože se mi prostě nechce, to bych tady nad tím strávil zase půl roku. A okej, kam jsem se to tentokrát teda dostal? Tady teda ještě můžu otevřít nějakou místnost a očekával jsem, že tady teda jako něco najdu, ale tady teda vůbec nic, takže teda trošku nechápu, proč jako mě teda vůbec dovolují jako sem jít, trošku jako nechápu, prostě level design, jo, dobré. A co je tady? To je nějaký sklad, proč je tady lepka? Kámo, tady je nějaký týpek mrtvej. Vidíte to, jak je zase rozmordovaný, ale je tam nějaký torč. Je tam nějaká věcička. Ježišmá, děláš si srandu, že já mám tady tou ventilačkou přímo do toho. To si děláš legraci, ne? No ne. Ne, počkej, já nejdu přímo do toho. Já myslím, že mám jít přímo do toho. OK, tak to je pro mě teda novinka. Ne, počkej, já skočím přímo dovnitř. Kámo, váže to něco tady táhlo touhletou. To si děláš legraci. Tak jo, můžu to sebrat. Jak to mám tam sebrat, kámo? Halo, počkej, co tady máme? Aha, já to získám takhle z toho. Nice. Maintenance jack. Je to teda věc, díky který můžeme právě ničit písek. Což se podle mě hodit bude, takže tím můžeme ničit písek, ale to je teda co, sakra, jako? To je tohle? OK, tak to je aspoň dobrá věc, že jsem konečně teda našel nějakou věc, díky který se můžeme teda dostávat někam dál. Tak nice, OK, tak toto beru, další nějaký senzor, OK, nic víc teda nemáme. Takže díky tomuhle tomu se konečně dostaneme do nějakých dalších částí, slava. Jenže už to úplně vidím, že za chviličku nejdu. Díky tomu, prostě tady teďko po mně půjdou jako příšerky, no. Já nechci nic říkat, tady ta věcička má dokonce, jakoby, jak to říct, no, určitou odolnost. To nejdobrý, protože za chviličku už to uvidím, že najednou ta věc prostě mě odejde, protože to budu až moc často používat, už to úplně vidím. Hele, já ještě mezi tím teda najdu teďko sem, jestli teda nemůžeme najít něco tady, třeba nějakou právě tu zbraň, protože tady na 100% budou právě nějaký tyhle ty místnosti. Tady máme, že jo, tuhle místnost, takže otevři to, díky. Co tady teda najdem v té česce? OK, další revolver ammo a nějaká další věc, kterou můžeme potom si dát do toho craftingu. Což jako my zatím hlavně ani nemáme podle mě ten, že jo, ten, jo, tady vlastně neudělám nic.
nic. My dáme ani život ten blueprint, nebo to by mělo být asi možná u toho, já už se teďko reálně nepamatuju. To je taky lidi jako, že většinou, když prostě natáčíte po dvou týdnech, jo. No, tak či takhle, já teda můžu otevřít tady tohleto a co se teďko sakra stane. Stay still, oh, počkej, nějaký týpek, Axel, turn around, otoč se, I'm Ripley, jo počkej, on byl jakože tady a on se jako, on na mě jako mluvil odsuť. Dobře, takže máme tady nějakýho týpka, který se jmenuje Axel a vypadá to, že to je asi jediný přeživší momentálně na té lodi. A ano, jako super, on jsme teďko říkal, že odkud jako pocházíme, že jsme z té lodi, která přijela. A on nám teďko vysvětluje, co se tady teda sakra děje, že tady prej něco je na téhletý stanici, něco, čemu bychom jako vůbec jako nevěřili, prej je to zabiják a jestli to teda prej chápeme, no jasně, normálka. Jo, teďko se nám teda představil, že to je Axel, najednou nad ním je Axel, to je zajímavý. A teďko říkáme, že jsme teda se sem nalodili se dvouma nějakýma dalšíma lidmama a WTF, teďko mu tam nabízíme prej místo na té lodi, no jako logicky, aby se zachránil, ne? Ona mu řekla, že prej potřebuje kontaktovat jejich loď, jo, nebo její loď, jo. A on říkal, že to úplně není problém, že se tam v pohodě dostaneme spolu. A prej se máme teda dostat do transit linku s Axlem, jo? Tak jo, jo, počkej, on jde se mnou, nebo on jde první, no tak teď je to lepší, že jo? Logicky, aspoň já nejdu jako ten první a aspoň mě něco nemůže teda jako zabít, že jo? Nebo samozřejmě, že může mě zabít něco, jo? Ale počkej, v rychlosti se mrknu sem, ne, tam není vůbec nic. Ale prostě mám aspoň šanci, že když prostě jako půjdu rovně, jako s ním, tak aspoň to třeba chytí jeho, takže to jako beru zase na jednu stranu, ok. Game saved a dostaneme se teda sem a zmáčkem tlačítko a vlastně někam se teďko dostaneme asi do nějaký přepravní výtah. Prej si máme dávat pozor na to, že možná tam kam teďko dojedeme, že prej možná budou lidi, ale máme si prej dávat na ně pozor, takže to jsem celkem reálně zvědavej. A zároveň tady ještě teda psal, že prej tady prostě je ten zabiják, tak na to hlavně, ať si dáváme pozor, jo. No takže to bude docela vtipný, no tak pojďme teda ven a jdem teda se tady trošičku porozhlídnout, uvidíme jak to dopadne, co ten Axel, půjde taky nebo jako jak, nebo mě jsem jako vyhodil, jakože on si tam počká a jako já to tady mám jako projít, co? Stranger, nějaký týpek před náma, tak to je docela zajímavý, ok, máme tamhle teda nějaký týpky, co se děje sakra, kam, on zmizel tady dolů, počkej, musíme jít tady dolů, jo, tak ok, prostě, jak on prochází tady tou ventilačkou, ježiš, tak to je docela creepy teda, jako jo, jak on tam procházel, ale máme to prostě projít tou ventilačkou, jakoby právě se jim vyhnout těm lidem, jo, takže, co tady teda máme, nějaký etanol, díky, počkej, jasně, že teďko lidi tady prý se šíli právě z toho, že chtějí přežít, no, logicky, takže on tady teda, tohle je asi nejspíš jeho skrýž, kde on teda žije a máme si prý vzít cokoliv budeme potřebovat, tak to beru zase na jednu stranu, hele, nějaká flashlighta, ale to je návnada 3 na tom, aha, tak on to je ten, on to je jenom rybářský prut, zase jenom vzpomenu na jméno, dement, ok, takže flashlight batteries, můžeme tady teda ještě potom resetovat asi teda nějak ten náš flashlight, no chápem se, ale co mám teďko reálně jako dělat, jo, asi nejspíš půjdeme teda dál, já tady dám si teda checkpoint a Axle, jdem teda tady samozřejmě zase do nějaký ventilačky a uvidíme co a jak se teda bude dít dál, jako já nechci moc vědět, jako co se bude dít dál, už to pevně, že za chvilku tady bude prostě vetřelec a půjde po nás, ale těžko říct, no hele, uvidíme jak to dneska dopadne, jestli vůbec nějakýho vetřelce teda jako narazíme, protože opravdu ta hra se fakt drží asi evidentně té předlohy té hry původní, která je prostě normálně na Steam, kterou si můžete koupit a vlastně, jsem spadl dolů taky, vlastně fakt se to drží toho příběhu, což jako to je dobrý, ale vlastně tam v té hře jste to měli tak, že vy jste toho vetřelce fakt potkali až po nějaký určitý době, no, což je docela škoda. Nicméně tady jsem teda dal zelený tlačítko a nevím, co se teďko reálně bude dít, protože to vypadá, že to asi jako bude tady nějak, jo, se otevřeli dveře, jasně, takže jakoby jsme tomu dopomohli a můžeme se teda dostat dál. No jo, ale co teď? Good, we need to activate both console at the same time. Jasně, takže počkej, mám to teda aktivovat ještě jednou a aktivujeme to oba dva najednou, jo. Takže počkej, on free. Hit the second button a OK, zmáčkl jsem to. Cože ne, tam je nějaký týpek, počkej, já ho mám zachránit, rychle, zastan se tam, mám ho zachránit, Axle, ne, Axle, vypadni, mám ho, zabil jsem ho, let's go, get us out on the way, sakra, no on má nějaký týpek, ho chtěl zabít, on má zastředit, tak prostě jakože, jo, kámo, já ho prostě instantně, tady zabiju, abych získal nějaký jeho věci,
Ez, kámo. Dobře, dostal jsem se tady teda sem dolů, jo. Tady mám teda ventilačku, kde je zase krev, to je opět, ta je úžasný. Axel jde stále za mnou, já si tady vezmu ten maintenance jack, kdyby náhodou. A nevím, co teď, jo, my jsme se dostali teďko tady, myslím si, že tohle to je nějaký, jo, to je nějaký to metrum, metro, vidíte to? Destination Lawrence System Spire, jo, že to prostě jde to do nějaký určitý lokace. Jenže kde je ten Axel? Uzio, tady seš. Jo, otevřel jsi tam dveře, jasně, počkej, co se? Lidi, co se děje? Počkej, já jsem dement. Já se asi teďko, asi jsem si teďko řekl, že co se sakra stalo. Já jsem neměl zmáčknout asi nejspíš to tlačítko tady toho tranzitu, protože tam byla nějaká cutscéna, kde vetřelec stáhl Axla do té ventilačky. A my jsme o to přišli, to je fakt úžasný. Dobré, ale dostali jsme se teda aspoň do další lokace, jo, takže jsme aspoň v další lokaci, teď jenom doufám, že jsem to teda nějak jako nepodělal, že jsem to nepokazil, ale vypadá to, že jsem to asi jako nepokazil, takže díky dobrý a tím, jo. Takže OK, jsme teda dál. Take the elevator up the Segon's Communication. Máme se teda dostat do nějaký lokace, která se jmenuje Segon's Communication, jo. To bude ještě docela vtipný, možná to tady teda bude někde nad tím jako někde napsaný. Space Flight Terminal, to nic. A tady máme nějaký tyhle ty věci, tady si můžete dát samozřejmě checkpoint. Solon's International Tower, počkej, jak se to jmenuje? Ne, Segon, tak to taky nic. Tak to máme tady možná? Engineering Platform, taky ne. No tak dobře, tak já mám jít asi nejspíš tady tím teda nahoru, protože to je jediná lokace, kam teda jako můžeme jít, jo. Nebo můžu jít samozřejmě jinam, jo, ale Lawrence Tech Lobby. No tak WTF, kam mám jít teda momentáčko? Hele, nebudu to řešit, já prostě půjdu tady tím směrem a jsme to tady teda prozkoumám, třeba tady budou nějaký prostě věci, co bychom si teda... Dobře, to byl divný zvuk. Třeba by tady byly nějaký věci, které samozřejmě můžeme si jako sebrat a uvidíme, jak to dopadne. Nebo tady samozřejmě můžeme projít nějakou ventilačkou. Kámo, teďko divný zvuk slyším. A ta ventilačka, jo, počkej, ta ventilačka je tady teda udělána na to, abychom když tak někomu mohli utéct. Třeba vetřelci, no? Uvidíme. Kámo, co to je? Take the elevator up the Segon's Communication. Počkej, možná jsme v dobrý lokaci. Ale mám tady ty nějaký týpky. To se mi moc jako nelíbí. Počkej, staff access only. Kámo, to se mi fakt nelíbí. Počkej, můžu toho týpka majznout? Já budu muset majznout. OK, takže on teda teďko je po mně, no, tak to je fakt skvělý. Dobrý, po něm. Zabil jsem ho. Počkej, device, co to je? Security access tunnel. Find data chip. Potřebuji najít nějaký data chip. Uzio, co teď? Boha můj. Já nevím, jestli jich tady bude víc nebo ne. Počkej, já si vezmu teda medkit. Ať máme teda více HPček. Dobrý. A ty to tady mám jako prohledat, nebo? Myslím si, že asi jo, protože do tu lokaci si docela dost pamatuju, že tady bylo hodně lidí, ty krása. To si fakt pamatuju. Že mám takový blbej dojem, že potom je tady asi nejspíš pozabíjí vetřelec, ale teď těžko říct, jo. OK, takže nejdřív ale zabijem tyhle ty týpky. Prostě ruku. Jednoduše, jo, nazdár. Prostě nic jiného nemám. Prostě nic jiného mi nezbývá. Prostě mi tady flákat takhle rukou. Jako co mám jako dělat? Jako zatím fakt žádnou zbraň nemám. A vím, že i v té hře snad jste neměli jako žádnou zbraň jako ještě v této době. No, což je fakt velká škoda. No. A zase je to super, že to fakt jako drží tý předloze jako věrně úplně. To je paráda, jak svý. Tak či tak teďko reálně nevím, kam bychom reálně měli jít, kde bych to teda měl hledat. Myslím si, že možná bychom měli tady dolů dolů. Ne, tady se mi to neotevře. Segel Security. Aha, jo, tak přesně tady jsem se potom máme teda dostat. Nicméně, ale já teda musím najít nějakou čestku s nějakým tím čipem, abych se teda dostal teda dál. Když mám, můžu zase pomět kluzi, ahoj. Po což já chci pivečko. No jo, to jsem úplně totálně čekal, takže nevadí. Vím, že tady jsem v té zrovna lokaci, vždycky v té hře chcípal jak svin, že jsem to prostě nedával. Takže já se to vůbec nedivím, že chcípám i momentálně v tuhletu chvíli. Ale alespoň je dobrý, že se tady aspoň nerespavnou ty týpci, protože si pamatuju, že v originální hře se vždycky respavnovali a já nevěděl to totálně za boha, jak to mám pak jako reálně dát, protože furt neustále to po mně šlo a já jsem prostě nevěděl. Ale dobrý, prostě přežil jsem, takže paráda. Tak pojďme teda zajít, teď mám dáťko sem a tady mám jít teda někam dolů. Aha, kam mě to, ale teďko tady dost, za to nic není, jasně, tak možná tady toto, když to, ne, tento nic neaktivuju. Jsem se, jestli něco neaktivuju, ale bohužel. Já mám tady nějaký, hele, to můžu zapnout. To je výtah? Kamo, nic se neděje, když to zmáčknu, takže to je trošičku divný. Fajn, co máme teda tady? Můžu tady teda projít tělotou ventilačkou, třeba někam, samozřejmě, že můžu, ale počkej, to je nějaká secret lokace? Hele, vypadá to, že jo, mám tady to, nějaký věci, takže to si beru. Díky, kámo. Ty zvuky v té ventilačce, když prostě jdete, to jsou tak divný zvuky, kámo. To je fakt zvláštní. Ale uvidíme teďko, kde vylezem. Já jsem vylezl teda úplně kompletně někde úplně jinde, kde jsem teda ani předtím nebyl. Device invalid, počkej, funguje to? Kámo, nefunguje to, já to furt nemám jako nabitý, nemám furt ten čip. Já nevím, kde ten čip mám ale sebrat, to je to nejhorší. Třeba tady, počkej, nějaká čestka. Keycard level 2, počkej, tak mám, můžu to nějak spojit? Ne, nemůžu to spojit. Možná díky tý. Oh,
Revolver! Yes! Kámo! No tak to je top, konečně máme revolver a konečně můžu tady někoho, když tak, zabít? Proč jsem slyšel fakt takový divný zvuky, jak kdyby tady prostě někde něco proběhlo. Teďko se trošičku jako bojím, že jakmile jsem získal ten revolver, tak teďko začne to pořádný ořechový, jako to, že tady prostě najednou budou prostě totálně lézt z rudy úplně všude, jo. Neznámá mapa? Co to je, ukáž, počkej. Jo, pozor! EMPčko, takže já mám vlastně ten blueprint mám takhle u sebe, že jo, jasně. Takže můžeme si vytvořit, jestli chcete EMPčko, lidi, to bychom možná mohli, že jo. Přemýšlím teď, kde ono se to, jo, ono se to dělá tady, že jo. Takže pokud bychom chtěli, nevím, k čemu by to ale reálně bude. Maximálně, že to někoho stane, ale nevím, jak to teda funguje. Tak či tak to zatím asi vytvářet nebudu, i když máme jako věci jako habadě, jo, takže uvidíme. Sevastopol Workstation, ano, tady jsme si teda otevřeli další lokaci. Kámo, the flight recorder of the Nostromo, finally. Kámo, tady nějaký zase mrtvej týpek. To chceš. To je nějaká další mapa, OK. Jak to tady teda reálně jako vypadá. A tam si můžu vytvořit medkit. Hele, medkit možná si udělám, protože tam jako nikdy asi jako nevíš. To prostě se hodí. Takže na to potřebuješ. Ježišmarja, ale já zrovna tu věc nemám. Tuhle tu nahoře věc nemám zrovna. Takže si asi medkit nevytvoříme, no, jako skvělý. Tam se asi ani nedostanu. Hele, nevadí, tak pojďme se teda dostat tady tudy. Loading. Co se načítá? No data. Files corrupted. Počkej, co se sakra... Oh, nice. Počkej, co je? Security lockdown. Jak jakože security lockdown? Česká? Data chip mám. Hack the elevator to second communication. To není dobrý, kámo. Počkej, hele, co ten data chip? Můžu to teda spojit dohromady? Nemůžu. Jak to mám, kámo, propojit, abych konečně mohl tady odsud zmizet? Ten chip mám, boha. Dobře, musíme teda něco hacknout, jo? Nějaký teda výtah, abych se teda odsud rychlosti teda jako dostal. Protože mám takový blbej dojem, že jakmile teďko je tady ten alarm, takže už momentálně teda sem jde teda ten vetřelec. Tech workshop mám být. Teď je teda všechno zavřený. No tak to není moc dobrý. Sakra, kde tady to bude ten vetřelec? Já už to fakt vidím, že najednou se tady prostě objeví a budeme prostě huzia. Hele, počkej, on se to teda momentáčku teda hackuje, nebo? Hacking the door with assist tunnel, move around in front of the door until you find a signal. Jak mám, kámo, najít nějaký signál? Hej, kámo, já fakt nevím, jak mám prostě, aby to fungovalo. Já nevím, jak to mám udělat, že tady prostě napsáno you find a signal with the security access tunnel. Ten mám. A jak mám, kámo, najít nějaký podělaný signál prostě. To je tady to? Přijde jako kdyby to bylo tady to, hej, že bych měl to nějak jako propojit, ale nevím, hej. Když to přijde, kdyby to mohla být nějaká kamera. Jak se mám odsud dostat, to nefunguje. Možná se tady na to teda ráno asi budu muset lidi podívat normálně nějaký videjko, protože vím, že týpek nějaký natáčel celou tu mapu, takže se na to asi povím, jak to když tak vyřešit. Protože tak či tak to videjko už je dostatečně hodně dlouhý na to, abychom dneska skončili. Takže doufám, že se videjko líbilo, pokud dáte like a uvidíme se příští týden u dalšího pokračování, kde si myslím, že na 100% už potkáme vetřelce, takže těšte se na to. Uvidíme se příště zatím. Čus.